Synotliga v tomto týdnu jde do finále. Vítejte u zpravodajství TV Bolka. Utkání 29. kola Synotligy Bohemians Praha FK Mladá Boleslav se hraje ve středu 11. května 2016 od 18.15 hodin na hřišti v Dělíčku v Pražských Vršovicích, kde boleslavští fotbalisté ve svém prvoligovém období ještě nevyhráli. Boleslav porazila mistra z Plzně. Tak každý vítězství je skvělý, určitě si to strašně moc vážíme, ale teďka musíme koukat hlavně na tu Bohemku, je to finále, prostě dvě kola do konce a my ty zápasy musíme zvládnout, aby jsme uhájili to třetí místo, které všichni chceme. Máme s nimi dobrou sérii a všichni si třeba mysleli, že to asi šla Plzeň jenom odehrát, ale myslím si, že jakoby dopředu byli silnější, možná třeba dozadu. Se možná třeba tolik nechtělo, ale to si nemyslím, prostě šli prostě ten zápas vyhrát a my jsme jim to překazili a myslím si, že ta série jakoby s něma nám pomůže do těch zbylých dvou zápasů. Bohemians výhrou v Ostravě je zachráněna. Myslím si, že možná maličko to může mít vliv, přeci jenom z těch kluků to tam určitě spadlo, že ta definitiva tam je, že jsou zachráněný, že prostě můžou hrát víc v pohodě, ale může to být pro nás i jakoby víc nepříjemný, že opravdu se uvolněj a musíme být ostražitý, nic nepodcenit. Ten zápas bude určitě složitý, v Dělíčku to je vždycky takový specifický a osobně se na ten zápas strašně těším, protože jsou tam skvělí fanoušci a má to skvělou kulisu, takže nečeká nás lehký zápas, ale určitě ho chceme zvládnout. Jo, je to dost možný, jako teďko už prostě jsou zachráněný, ale já jsem se byl jednou podívat, když hráli se Spartou. Je to nepříjemný soupeř, prostě jaký bojovný, hlavně to domácí prostředí, si myslím, jim dělá u nich hrozně moc, takže to bude jako nepříjemný soupeř. Pro nás by výhra z Dělíčku znamenala ještě lepší pozici v tabulce. Určitě je strašně důležitý vyhrát. Ten zápas musíme zvládnout za 3 body a pak... Tak jak to bude, to už je zase další zápas, teď je potřeba se koukat na tu Bohemku. Určitě ta výchozí pozice by byla pro nás výhodnější, ale stejně pak si to tady prostě s Libercem rozdáme, ať to bude, jak to bude a ten zápas potřeba zvládnout, aby ta naše výchozí pozice byla lepší. Jo, to určitě, jako když vyhráme, tak se upevníme tu pozici z třetího místa. Liberec, když zaškobrtne, tak může to být víceméně jistý to třetí místo, ale pochybuju o tom, prostě tam se prostě bude rozhodovat to poslední kolo s tím Libercem, co máme tady doma, to bude asi řešit nejvíc. Bohemka Boleslav už ve středu 11. května. Všechny informace najdete na webových stránkách a sociálních platformách našeho klubu.